Přátelé, jsme v Lucerně, tady je Vašek Sivák, otec. Zdravím. Vašek obhájil titul. Ano. Čekal jste to? Jasně, že čekal. Čekal jste to? Jo. Jaký ten zápas byl? No, jaký byl? Vašek nebyl úplně ten Vašek, který měl být. A vlastně... No, jako fyzicky nebyl takový, jaký ho znáte? Jo. Nedal tam to, co měl do toho zápasu, ale prostě vyhrál a to se taky počítá. Ten kluk nebyl úplně, že by byl nějaký papírový soupeř? Ne. Byl kvalitní soupeř, opravdu uměl. Takže a Vašek si to pohlídal a vyhrál, ale mohl ho Vašek sundat, já nevím, třeba v třetím kole. Tam jste mu něco říkal? Jo, ale... Jste byl docela nervózní, takový jsem koukal. Jsem pořád nervózní. Fakt? Jo, pořád. Na tom ringu jsem to viděl, jak jste tam byl, a furt jste mu tam něco říkal. Co to bylo? No, prostě, že ho má zmlátit, že má používat tu přední ruku a že ho má zmlátit. Ale na Vaškovi bylo vidět, že si to, ale potom to třetí, čtvrtý kolo pak už vlastně užívá, že už viděl, že to má. No, nebo ne? Vašek si to vlastně pohlídal, všechny ty kola si vlastně hlídal a nešel vlastně do bitky, tak jak je zvyklý na tady tohle, že prostě se bije a tím to vyhrává, ale tady to bylo jiné, protože šlo o hodně, takže vlastně... Ale je to doma. Ale je to doma. Jste rád? Určitě. Co vás teď čeká? Vašek tam řekl něco o Rusku. Jo, únor. Jo? Jo. Něco velkýho? To je taky Vako? Ne. V Rusku jsou nějaké dva profi zápasy, takže bude mít tam dva zápasy a určitě bude mít těžké soupeře. Takže musí více trénovat. Super. Vašek Sivák, otec Vaška Siváka, gratulujeme a jsme moc šťastní a rádi za Vaška. Jo. Díky moc. Mějte se. Dík.